Čaute lidi. Dneska je čtvrtek. A dneska je foukací den a jsou A dneska je to síla. No, je to šílené dneska. Dneska byl nějakého Karibiku, že nebo aha. Já se radši půjdám po boku, protože mě nějaké to Karibiku. No. No nic, dneska je čtvrtek. A my jsme se rozhodli zítra už odjet o dva dny dříve, protože hlásí tady škaredé počasí už. Takže zítra vyrážíme, bohužel. Přijedeme úplně do Marasu. No, a přijedeme vlastně... V Česku hlásí nějaké šílené záplavy a všechno. Tak my doufáme, že nás to jako nechytne nějak po cestě, i když... Takhle, jako i když asi nás to chytne. Ale, že to... ale doufám, že nás to někdy nevytopí. Tak. No, já jsem chtěl říct, jako, že nás to nechytne nějak jako šíleně moc. Bude muset poprat, no, po cestě. Tak doufám, že dojedeme v pohodě a že tu cestu přežijeme bez zdraví, no. Protože oni vlastně říkají, že se valí nějaká 30letá voda. Mají být fakt šílené srážky, silný vítr. Tak uvidíme, no. Takže jedeme už zítra, no. Protože tady vlastně už od dnešního večera tady má být škaredě, bouřky. A zítra už taky škaredě. A v sobotu taky škaredě. Přišli jsme o tři dny jakoby plážování a koupání. No. My jsme původně si to chtěli ještě prodloužit, třeba jsme uvažovali, možná i prodloužili, ale nakonec si to zkrátíme. Takže nic, no. Ale říkali jsme, že jsme jako vůbec rádi, že nám to počasí vyšlo tak, jak vyšlo, protože jsme měli vlastně pořád pěkně, dá se říct, až na jeden den. Ale kdyby jsme tady přijeli teďka, tak to by mě asi trefil šlak, protože... Tak s košichem. Oni hlásí tady zhruba za 10 dnů zase pěkně, jo, nějaký 25-26, ale já si myslím, že prostě tady už ten konec září už je to takové podzimní potom už, no. Asi už ta atmosféra taková jinak. Jo. Takže my jsme vlastně neřekli, kam jedeme. My ještě jsme se rozhodli, než bude buřit, že zajedeme tady na největší horu Hvaru, Svetý Nikola. A pokud dovolí počasí, tak ještě do Starého Gradu. Já jsem si vzal ještě i plavky, tak kdyby náhodou byla příležitost, tak si skočím ještě do moře, uvidíme. Do toho? No jasné, na paddleboard, na paddleboard. No tak to bych nedal. Tak jedem. Tak my jsme nakonec první zastavili v tom Starém Gradu, protože se docela ženou mraky a říkali jsme si, bylo to nakonec 50 minut zase cesty, že? No, to se zase celé objíždělo, no. Takže jsme zajeli první tady, protože jsme si říkali, že kdyby začalo pršet, tak ať nejsme někde v horách, ať stihneme to město. A když tak potom tam ještě zajedeme, uvidíme podle počasí. Uvidíme. Takže Starý Grad, pozor, jedou teď tady auta. Tady nějak vymotat, ještě plavky, kdyby náhodou byla možnost skočit do moře. Tady můžeš. Jo, tady můžu. Do toho korytka. Jako je tam hodně vody v tom, ale. To by bylo úplně dobré v tom jít, že? Jo. Tak zvláštní. Hej, já se musím tam jít podívat. No, to totiž se vleve do toho moří. Fakt, to je husté. Tu plavou ryby. To je dobré. Ale je tady málo vody. Tati, je tady málo vody. To by bylo fajné v tom jít. Teďka nás tady pan láma, ale jestli nechceme na Paklený Island, kde jsme nebyli. Chvilku jsem zaváhal, ale když jsem si uvědomil vlastně, že za 4 hodiny má být bouřka, tak radši ne, no. To ne. A dívej, tam nahoře je nějaký kostelík, nebo jo, kostelík tam je, no. No, já to tady vidím tak, že si dáme nějakou zmrzku, nějaké kávčo si dám asi. Kavárničce. Okay.
jsme tady v nějaké uličce, zase natáčím já. Je to hezké tady, no. Já to mám strašně ráda, tady ty staré zástavby a ty odrbané baráky, mi se to hrozně líbí. Je to je fajné, no. Tady nějaký kostelík? Ne, to není kostelík, ale nevím, co to je tady. O, něco tam prostě je. Tady nějaký kostelík. Krásné tady, no. To mě docela překvapuje tady, ty uličky jsme netušili. Aha. Ty odrbané baráky, jo. Ten vibe, to bude mi tady nějaký byt, že? Jo. Ono to je i v tom Hvaru, my jsme ten Hvar jako tak moc neprošli. Ale... Tam je takové okénko, že? Jo. Jsme úplně překvapení, protože se to normálně úplně vyčasilo, vůbec nefouká. Krásně. Je úplně teplo. To je perfektní, že? Jo, to je super, ty jo. Já si totiž... My jsme totiž schovaní jako mezi těma horama, jo? My jsme tak, vidíš, my jsme tak mezi. Je krabík, tady koukej. Já si totiž myslím, že kdyby jsme byli u pláže někde. Tak tam fouká jak hrom. Ne. Bolí to? Ne, to jsou malinké, malincí. Tak, utratili jsme poslední euroše. Co jsme nazbírali? Zmrzky. Já mám Nutellu. Matka má stračatelu a ty máš cookies. Mám cookies, no. A jsou výborné. Stračatela je... Stračená je výborná. Stračená? Hm? Hm? Co? Běžet maraton. Jo. Kočička. Tady mají aquamarina. To by naše. Tak my jsme se nakonec rozhodli, že na tu horu Svätý Nikola nepojedem, že si zajdeme ještě někde na pláž. A našli jsme Borča Beach, tady kousíček od Milny, ale je tam celkem dost brutální terén dolů, jako máme na to docela blbé boty. A nemáme boty a já jsem zapomněla v autě plastik. Jo, takže... Takže jdeme teďka asi k nám, tam ještě si sednout k vodě, možná poplavat, uvidíme. A už jenom prostě relax. Takže fičíme, no. Tady je dobrá cestička, tady se jde ještě dobře, my se teďka už jakoby vracíme zpátky, ale tam pak byl terén prostě úplně šílený, svah jak hrom, kameny. Takže... My jsme to sešli, my stojíme autem jakoby jinde. Stojíme jinde, no. To brutální cestou, no. Teď to vyjdeme a budeme jim muset zkusit. Trošku zpátky, no. Tak snaha byla, no. Snaha byla. No, ale to stejně ty pláže úplně rozbouřené a jo. Není vůbec ani vidět jako... No. Teďka, jak fouká hodně vítr a jsou ty vlny, tak ta voda je teďka taková kálná, že? No. Ale asi tam nikdo nebyl, to by to bylo taková fajná zašívání. Jo, to jo, no. Takže, tak jdeme a zajdeme si k nám. Já se těším na zítřek. No, tak jdeme ještě kousíček, no. Jdeme a furt nic. Ale pojďte se na to. To je prostě paráda. Tak, jdeme ještě kousíček. Dívej, tady mají rajčatka. Nepamatuješ, Joni? Ne, ty písničku. Tak, už jsme vylezli nahoru a tady bydlíme. Tam. Poslední domeček. Poslední domeček, no. Takže jdeme. A už jsme na cestě právě. Jo, už jenom kousíček.
jsme u auta. Pokus nevyšel, ale aspoň jsme se prošli. Pokus nevyšel, ale aspoň jsme se prošli. No, tady je ta pláž, vidíš ta Borča? Tady dole, no. Ta odhanil hádný tleskání. Jo, jo, jo. No. Chvála Bohu. Ideš, cia. Jo, jo. Chvála Bohu. Tak jsme tady. Tak my jdem na piknik. Jsme si nabalili nějaké sýry, zeleninu, olivy, dobrutky. Jo, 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 Jonda. Jonda natáčí vlny na mobil. Jo, jo. A my se jdeme rozloučit s mořem. Tady úplně obdivujeme ten kemp. Jo, ten kemp je super tady, no. Vy máte všechny věci vlastně s sebou. Prostě v autě. Vybalíš si tady jídlo, uděláš si prostě piknik. Součástí té přírody. Přesně. Jo? Dívali jsme se na ceny, tak třeba tady ten kemp přes sezonu okolo, ten nejlepší, jakoby, když jste přímo u moře, vychází na nějakých 46 euro. Pokud nejste přímo u moře, ale jste trošku uvnitř toho kempu, tak to vychází kolem nějakých 40 euro. A mimo sezonu se už dá tady třeba do kempu dostat za 32 euro. Nebo za 40 euro přímo u moře. Takže jako to ubytování prostě... Ono to není o tom, že to je levnější. Ono to je prostě styl. To není vůbec levnější. Ono je to o tom, že to kempování prostě je... Je to životní styl, bych řekl. A hlavně jste v té přírodě a je tam ta komunita těch kempařů. Super! Ale právě, že je fajn, že to spojíš s tím, že přespíš někde na štělplacu, nemusíš jo, platit, jo, nebo přesně. Jenom nějaký drobný poplatek. A pak přejdeš do kempu. A pak třeba si řekneš, že chceš zůstat v kempu 10 lidí. Přesně, nebo přesně. Se právě ubytuješ normálně takhle jako v apartmánu někde. Prostě můžeš to kombinovat. Přesně, máš jako to je paráda, no. Výběr, no. Ale to super. Tak a my si sedneme kam? Tak, my už tady máme dobrutky a je to paráda. Jo. To je jako štíle. No, jsme si tady zabrali takové fajné lehátka, dvě dřevěné, že? Jo. Jsme na pláži Mala Milna. Tady ta je fajná, tady ta je hezká. Jo, a to jsme vlastně už říkali, že? No, to jsme byli poprvé. Poprvé, no. Jsme tady přijeli. Jo, ale láká mě to do té vody. Fajné. Balíme věci, tady máme už kufr připravený, zbalený. Ještě tady ještě něco v kuchyni chystá. No, já tady chystám na zítra oběd. Jo, oběd, aha. A nemůžu v hlady. Jo, jo. Tak, ráno to nahážeme do auta všechno a v 9 vyjíždíme, protože v 11.15 nám jede trajekt, nějak tak. Jo, jede nám trajekt. Úplně taková sranda. Vám řeknu, bukoval jsem vlastně trajekt a na tom lístku, co vlastně mi přišel potom, jak jsem to zaplatil, tak je všechno, je tam datum, kam jedeme a tak dále, ale není tam čas.
Jo, což je úplně úlet prostě, že jako na lístku, na trajek není prostě čas, kdy jedeme. Tak no, asi se můžeme vybrat. No, no, tak jako já vím, že jsem dával 11.15, jo, ale prostě víš co, jako pro ověření jsem si chtěl pojádat, jestli to jako dobře, tak to tam není prostě, takže budem doufat, že to je v pohodě. Jo. No. Takže všechno máme, všechno máme. Tak klopo. No, tady máme kupy ještě jídla. My jsme vlastně jako ve výsledku nic nesnědli. Nic moc nesnědli, protože občas jsme to zalepili nějakou restauračkou, hodně jsme si třeba dělali fakt nějaký ten půzkus nebo ovoce. Pak jsme až večer doma třeba si uvařili něco, nebo jsme si zašli nakonec někam. No já jsem hlavně měla strach, ať on se neumře hlady, protože on je takový to, teďka on strašně hodně jí a pořád furt má hlad a vždycky se no. Nají a pak za půl hodinu už aby něco jedu. Jo, jo, no, ale tak bylo všeho dost, že jako. Ale nabalili jsme toho hodně a fakt člověk v tom horku vlastně nemohl no. Vůbec ani. Jako chuť, takže... A my jsme měli koupit ovoce, zeleniny a všechno. Přesně, navalené vždycky na pláž úplně hodně toho a... Jo. Takže jsme se vždycky napraskali a vůbec jo. Jsme nepotřebovali nějak... Plus jsme si třeba zašli, byli jsme jo. Na ten fish plate, pak jsme byli tady dvakrát v restauračce v Temirně. No, do toho jsme něco uvařili. Občas nějaká i houska, sýr, večer jsme si nakrájeli, že? Takové olivy, všechno. Takže pohoda, no. Tak aspoň máme potom zásoby na doma, máme tady rýže a já nevím, kaše ještě a brambory. No, takže super, takže to bude pro dnešek asi tak všechno. No a my se už jako těšíme na tu cestu, no protože doufáme, těšíme? Že... No jako já to myslím ironicky, jako těšíme, já protože... Netěšíme. No jako netěšíme, ale myslím to ironicky, jako že se těšíme, protože... No. Doufám, že ve zdraví dorazíme domů, protože fakt jsme se dívali na předpověď a na těch cestách mají být dost velké masakry. Fakt jako déšť silný, vítr obrovský, tak no, doufám, že... No, dali jsme si přespání, no, dali jsme si přespání v Maďarsku, protože pojedeme radši pomalu, bude to asi klouzat hodně, bude to prostě kluzké a vítr bude foukat. Zítra na tom trajektu taky to bude asi sranda. Ale má být v pohodě počasí. To asi no. Tak nějak jako nepocítíš na té lodi. Ne? To ne, ale říkám, dali jsme si přespání zvyklí, no. A pojedeme pomaličku, bezpečně. No a samozřejmě vám to natočíme všechno, že jo. Takže to je všechno a vidíme se ráno, v 9 hodin vyjíždíme. Tak čus. Budeme to natáčet, jakože pokračovat? Ja, no ne, to bude nový vlog, to bude asi nový vlog. Jo, nový vlog. Asi jo, dneska toho bylo hodně na natáčení. Takže zítra. Nový vlog. Tak čus. Tak dobrou. Čus. Čau.